Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. A dneska si zahrajeme hru Sniper Elite Fall 2. Já si myslím, že většina z vás tuto hru zná, ale tak pro ty, kdo ji neznají, tak bych na úvod řekl, že se jedná o stealth střílečku z pohledu třetí osoby. Hrajeme za amerického snipera, který se snaží zabránit Němcům a potom aj Rusákům. Ty vole, nevím, jak se to stane, že se dají dohromady. Ale prostě chci odpálit tu raketu Falcovi na Anglii a Ameriku a nevím co na Anglii. No a my se tomu snažíme celou hru zabránit. To je tak asi všechno v kostce a bez dalších zbytečných keců jdeme na to. První mise. Obtížnost střelec, ano. Proč ne? A to je prolog, ta první mise, to je jenom takový úvod do hry. Tutoriál to není, to zase jako ne, to už mám dávno za sebou, to je hned ze začátku, když to ještě nemáte vůbec rozehraný, tak je tutoriálik, ale ten je na hovno. To je prostě úplně o ničem. Že ovládání si můžete nastavit, takže to snad to jako víte nějak, takže to vůbec nechci. Tady už přijel nějaký pan důležitý. No jasně, pan důležitý, nějaký hnusák. No, fašista, skopčák. Žádný jiný výrazy už mě nenapadají. No vidíte to, co jsem říkal, to je ta spiklenectví. Němci proti Rusákům. Ale já jim to trošku překazím, ale oni to ještě neví. No jo, to jsou já, takový fešák. No, tak už to zkraťte do prdel, bych si... O, tak. Super. No, jako už bys mohl přestat žvanit a už bych mohl střílet. Nějakou akci by to chtělo. No, tam nalevo dole to je tep. Když je moc nízké, tak nemůžu zastavit plíce. Teď jsem zrovna zastavil plíce a když je to obtížnost střelec, tak se to mohl být takovej kosoštorec, vypadá to sice zajímavě. Nebudu říkat jak co, to si určitě domyslíte a to zamrzí, to zkazí den, přímo skrz lepku a ten to dostane do kulí. Zmetku. A dobře. A ten bullet time, to je hodně dobrá věc této hry. Ty vole. No tak borci, toto se mi stalo poprvé. Já jsem se o to snažil. Skrz celou hru, co jsem to hrál poprvé, jsem se snažil nikomu líznout kůlky a zrovna teďka asi na druhou střelu se mi to podaří. No tak to není možný. To není možný. Super, další headshot. Jej, kdo to tady na mě? To někdo má kulometek, jo? Tak ty socko, jej! Počkej, to si děláš prdel, že přežiješ žalnu ze snajprovky, to je jako... Jsme nebyli kámoš, na tebe si to zpomalím. Ježíš! No zrovna si nám zpomalení a ten šulínek se uhne. No to. Tak to dostaneš náhodně. No to snad ne. No tak toto moc zpomalení nevypadalo, ale budíš. Ještě tady někdo má se mnou problém, že jsem jim zastřelil velitela, ještě někdo? Soudruzi? Já si myslím, že ne. Takže se přesuneme sem na balkónek. Hej, tady už se po nás pátrá potrocího kcenu, no. Kde seš, tady seš, headshot. Jasně, headshot o zbraň, tak to jo. Teď pokud se nemýlím, tak tady po nás pošlo aj tank. A my mu utečem, pokud to tady neposeru nějak extra moc. No, pojď. Ježíš, už je tam. Už je tam ta bukva, už je tam. Sakra, nedostávám. Jo, tady se podplazíme. Jako, jediná věc, co by vám mohla vadit, je celkem, ježišmarja, je celkem velká lineárnost tady této hry, takže si nemůžete prostě zvolit, jak zrovna půjdete. Teď zrovna mám úplně červený srdíčko, boreček je zadejchaný, tak si lehnu. A tak to můžu rozmrdat i bez toho. Tak, mám tady celkem na výběr, jak vidíte už, tři zbraně, snajprovka, pistolka s tlumičem a Thompson. Jenomže to je fakt... Ježíš, zdechni. Primárně to je opravdu... Je! Kolik vás tady je, borci?
Primárně to je opravdu stavěný na tu sniperovku, takže do toho Thompsonu je hodně málo nábojů a je to nepřesný. Možná se taky vyplatí to vyměnit za ty jejich MP40 nebo co to má za sranec. No a ta pistolka, to je opravdu, to doplňuje možná ten stealth, že to má tlumič. Ona se dá samozřejmě vyměnit, protože takhle s tím tlumičem je celkem slabá, tak se dá vyměnit za nějaký jiný typ. Ty vole. Headshot. To očka, ne, mezi očička, no to taky zkazí den. Tam je ještě jeden, hej, hej, hej. Tak to taky chytneš skrz bradu, no super. Borečci to tady vyscípali, tak. Hej, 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 hej. Zkusíme zaběhu, ne, tak zaběhu to nepůjde. A vůbec nepoužívám to zpomalení, že? Teď zrovna by se to hodilo. No ale nemůžu, protože chlapec je zase zadejchaný a tady ti zmetři, co do něho střílou, mu to taky nezlehčujou. No tak. To si děláš už snad prdel, ne? Vole, kolik toho vydržíš, chlape? No to už ne, to jako přestává všechno. Tak, konečně to chytnul, boreček, tak. Tak se mi to líbí, skvělé. Ještě, jo, tady ještě celkem hodně. To snad nemyslíš vážně, ty zmetku. No, prdele. No to tady tak propagačně nasolím. Tady jsem ještě, jo, tady jsi, borečku. No jo, do kšiltovičky to dostaješ. To je tím, že nemáš helmu, ty vole. Na pracovišti si musí nosit helma, to tě neučili. Ale já už bych to chtěl docela zpomalit. Protože tady na téhle borečky historicky vychutnám. Ty vole, ty letadla tady lítají. Toto kdyby na ně vymrdlo bomby, no tak to nevím, jestli bych asi přežil, to jako. To vidím docela černě, no tak. Zkusím očko. Ha, tak. Co se teď stane? No, no, no. No, očičku mu to zrušilo, no to je bezva. A ještě tam je jeden. Super, já myslím, že to tady je pročištěný. Jo, bezva. Jo. Takže to byla taková kratší první mise. Ty ostatní jsou samozřejmě delší. Ty mají tak kolem těch 20 minut, možná i víc. Oj, mise byla úspěšná, skoro 10 000, dobrý. Tady ty flašky, to jsou, a ty cíle, to jsou sběratelské předměty. Ty flašky, to je prostě různě rozkrytý po té mapě, ukrytý. No, vším cílem, pokud teda se s tím chcete crcat, tak je to sestřelit ty flašky, je tam vždycky určitý počet. Já už, jak vidíte, jsem to v předešlých pokusech udělal. No a pak tady jsou v některých mapách, tady to zrovna není, takový zlatý cíle a ty se normálně sbírají, takže to je jenom tak na zpestření, jako pro mě je to ztráta času, takže na to dlabu. No tady už máme nějakou bilanci, 86% přes pušku, ale to není zase tak špatný. Bušninou jeden, jo. OK, tak já si myslím, že to by na začátek bylo všechno. Ještě nevím, jestli budu točit nějaké pokračování, nebo prostě jestli udělám video přes celou hru, jestli to budu točit na víc partů, to se ještě uvidí. Každopádně se tady s vámi rozloučím, děkuji vám za pozornost a u dalšího videa ahoj.